Foťák. Honem. Díky, že honem. Tyhle, to je úplně nejhorší. Ježíš. Počkej, to Proč jsme nešli dál? Mala si napetit vášové utrpení. Ježíš, to je... Hej, proč jsme nešli dál, to je škoda. Jsme byli už tak daleko. Mně to fakt nejde. Tak uděláme po radiu a můžeme ještě jednou. Jako minule. Jdeme ještě jednou a dál. Půjdeme ještě jednou a dál. Hele, půjdeme ještě dál. Jdeme tam ještě kempí. Dany? Dany? Co dělá, jako se ztratila. Dany? No je tam svíčka. Danyško. Prostě mě nedělej tady drahoty. A vylez, pindo. Vylez. Vylez ty kruto. Hej, nechceš. Aby to tady zavalen kamenem. Jo, tuhle tady byste Ty vole, to je úplně vidět, jak je to ulouplý. To by tady spadlo na hlavu. Hele, co tam bylo na té zemi? Tyhle takový hnusný bahno, takový do černa. A strašně to smrdělo. A proč jsme nešli dál? No tam ale něco fakt smrdělo. Tam něco jako. chcíplo podle mě. Nebo někdo. Jo, asi jo. A kosti nikde, čo? Tak jdeme ještě jednou. Jaká veverka? Veverka. Jdeme ještě jednou. Já si teda taky myslím, že tam něco chcíplo, jako tam to smrdělo. Ježíš, to byla hlína mokrá. Ježiši. Ale ne, ale ten smrad. Ale ježíš, tak tam chcípla nějaká Veverka. Doufám, že nekrysla. Tak stejně by tam no a to je znamenalo, že tam bude i někde živá. Mě by spíš zajímalo, kam to vede. To bude normálně nějaká stejná chodba. Já myslím, že to nevede už ani. Ne, ono to fakt končí prostě při nějaké stěně, já si to pamatuju. Ale teďko to vím, že jsme tam s tátou pak už lezli. A že tam už potom jako byla voda, jako. No jo, ale tak určitě ne voda takhle. No jako voda jakože velká, no. Jakože hubovky by nestačily. Prosím tě. No. Jdem tam dál. Já bych tam a jakože to není tady. Hele? Nemá to někde u sebe někdo cigára? Hele, má to někdo u sebe cigára? Mám. Tak jo, tak jdem. Já ti to potom dám. Jdem na ty roky. To vrácená baru.